vás u tohoto videjka, dneska tady je Michal a Zekiru. Ahoj. Čau tě. No a jsme tady prostě na survival serveru, na serveru, který se jmenuje Fena Survival a IP adresu zase bude tady v popisku videa, je to na verzi 1.7.5 a můžeme jít asi na to, uvidíme jak nám to půjde. Já jsem cyniku prepichol. Tak jo. A já taky. A děkuju. Já jedině žijem. Její. A, to slavu. A se kržije. Režem. Tak jo, já si pouštím stopky. Dneska máme teda středu, 29. července. Tři hodiny odpoledne. A jaký směrem jdeme? A tam třeba. Do bažíne? Taky pojď. Pojď. Tak jako malu jdete, ne? Počkej, co to tady je? Kam ostáš? To jste něco našli. No něco jsme tady našli na spawnu ještě. A to je, co to je? Nic zajímavého. To je to ještě nějaký cedulky. Je. Vedle, doprava, když pojď. Přištěm to. Ježiš, tady těch cedulek je. Blablabla, ale to je VIPčka. Aha. Tak nic. A to blablabla. Nebryč. Nebryč, raději. A jdem doprava. Jdu s krátkou. A prava je která? Prava je která? A konec. Mám ničit? Nebudu ničit. Kupí. Hej, já to nemůžu zobrat. Asi jsme ještě pobíjí spawnu. Tady jsou ještě torčiky. Hele, sugarcane. Nejdou. Na tuto akci nemáš oprávnění. Jdeme na tu horu. Na kterou? Já nic žádnou nevidím. Čekaj. Tamhle. Tam je před náma velká. Nevidím. Řekni, ty vidíš nějakou horu? Příroda. Tady to nevidíte, tak už velká tu je. A jo? Vidím. Kdo je svatý? No říkaj, že to jsi viděl. A to má tu dom. Zničit? Nejde. Jak rýfuj to? To ani nejde. A je to na videu. Jakože nic. Jdu nahoru. Jdu nahoru. Můžem zničit. Jdu nahoru. Pes už může ničit, takže... Nahoru. A jako by tady bylo po mojí cestičce. A co? Dobrá. Taky jdeš. Taky jdeš drhaj. Kde jdete? Dobrý, stačí. Ne. Opravdu se zase neníš. A já žiju. Tak ahoj. Ahoj. Jo. Hej, čo se bijeme. Dobré, stačí. Je mě nebyť. Stačí. Jsem chudák. Tak. Hej, tu má každý dom. Je to někam dál spíš. Aha, tu má tak tam, tu. Vidžu. Vidžero. Jaký tam má? Ale to ničí. Je to na spadky. Aha, nič. Vyskočíme. Bungee jumping! A už jo. Aha, tam vidím creepera. Kde? Tam. Ah, creeper. A tady je voda, počkej, to se může zachránit. Taký creeper. Dobrý, drž se. Takhle musíš skočit. Wow! Žiju. Jdu za váma, čekejte. Zabil. Seberte mi tam někdo věci. A nemáš je tu. V té vodě. A jo, já mám u sebe. Tak to se mi líbí, to je dobrý, že mi tu zůstalo. Au. Mír. Rychle nahoru. Tam je creeper. To je zajímavé. Nevím, že jsme si vybrali správný směr, tady ten. Tady jsou asi jenom bažiny. Hej, můj creeper. Ah, mám XP. Hau. Promiň. Nešíte tam do sebe. Furt. Já nic. Mě nic. A nevím, kde si jde. To má takto dom z kvercu. To jsem na sportní, ne? Nebo dej typa. Myslíš, že to půjde? Jo.
No, je to. Když stojí, počkej, stojí, na fuku stojí. Stojí, ne, počkej. A tady nemůžem stojit, tak to je blbý. Stojí. A tady, pojď tady, pojď tady, jak jsi stavkný. A, díky. Ale nic, je tam, tam běž, tam ještě nemaj. Tam běž. Ne, na chvíli teraz musím jíst. Jasně, tak my tady počkáme. Pšt, pšt, pšt. Promiň. Vyzkoušíte. Tak a nejdu tu. Malá díra. Malinka. No nic, tak já to střihnu a až Zekir bude zpátky, tak se ozveme. Mhm. Au. Tak jo, lidi, jsme zpátky, Zekir už je zpátky, takže můžeme jít na to asi pokračovat, ne? My jsme nic nedělali, to máme jako ozdoba, jsme udělali. Malinko ozdobu, takže tam tu není. Nechte se, vidět dobra. Zekir, tu není. Slyšíme se? Haló. Má zase blbej mikrofon. Počkej, má blbej mikrofon. Mám ale si říct, I'm sorry. A, já jsem psa, měl mu to. Děláš mu to, asi. Má málo srdíček, to je na prd. Že má málo srdíček, strašně. Igoro může mať. Ne? Ne, já jsem ti to neudělal. Jo, taky ne. A já jsem ti ho fakt neudělal, potom se pojde na video. Schránka. Vítej, Igoro, na nejmenší domek forever. Je. Yeah. Co tam je? To je vzít? To nemůžu vzít? Co tady? Tady nemůžem. Super. Nic. Pojďte, jdeme. Tak jdeme. Zajímavá podlova. Jdete? Jo. Když kolik jsme přišli. Tam je líka už nejít. Tady jdeme. Tam. Je uhlí. Tak ho vykopej. A vajs. O, nemá někdo nějaký. To nejde. Nemáš oprávnění k pohybu, no tak nic, tak jdeme zase spát. Musíme jít, tak je to bubu. Tady jsou schody, tady jsou schody. Aha, tam se těží, daj si. Taky nebudu. Tady jdeme, tady se jdeme. Tady jdeme, tady se jdeme. Tady se nikdo nedá chodit, to je na prd. Pšt, pšt. Sakra. Jdeme dám nosem, jdeme rovně. Jdeme za Zekirem. Ale aha. Rufut forest. Ovce. Ovce. Tam je i slepice. Spíš slepici zabijte. Já chcem ovcu. Tady budeme bydlet, ne? Tady budeme bydlet. Tady jaká tma? To je tma? Slepica. Paták. Mrtva. Má jídlo. Promiň. Jídlo. Jídlo. Au. Promiň. Je. A jídlo. Gambla. Nechte mě. Dobré, už ne, já mám si nevíc, ne? Chápe. Zatím. Je tady dřevo, nějakým minutem. Rufut forest, parkour. Počkej, natěžíme nějaký dřevo už taky. Já běhám. Takhle za chvilku bude noc a nemáme zatím nic. Máme pastel. No dobře, ale nemáme dřevo. A máme pastel. Máme hodně vědečný, když ji nemáme kam schovat. Aha, kdo má jsem HP? Ne, třeba nechajte. Počkej, já to tady musím dohývovat, dobré. Parkour. Taky zase někdy musíme zahrát parkour, už mi to nejde. Jemná chyba. Aha. Co pak? Jsem. To se stalo taky. Pavouci! Uá, pavouk! Bacha, bacha, bacha. Já to dní sekaj do mě. Taky má málo HP, však ještě nám tady umře. To nevadí. A může si dát port? To je Beach Forest asi, ne? Vypadá to tak a nám to nějak hoří. A Beach Forest. Jdeme dolů, jdeme tam. Já zkusím už nějaký z toho skácet. Kdybychom se tady to zabýval. Taky. Takže to budeme blet tady, budem.
Uvidíme. Dobře. Já uvidím. Getting. Tak je to tady. Tak. Prostě takovýhle. Už tady? Jo. No. A vy víte nějaký ty příkazy, jak si ten panáček ochrání? Jo. Tak aspoň, dobré. Pojďte, vyspíme se, než se spavnou příšery. Tak jo, dobrou. Počkej, já spím. Počkej, já jsem si položil postel. To je moje. Taky pojď spát. No, veď já spím. Aha. Ale na úplně na jiný straně. No. Nevadí. Ale to není dělo, bo oni... Že to nezme jí botra, já. Já nechci bojovat s příšerama. Tak si to uří. Tak musíme rychle postavit... dům. Tak já jdu těžit dřevo. Hele! Ty. Ty jeden. Ty. Nechte se. Jir. Ok. Tu máš kritikal. Uj. Jo nic? Hej, co mi tady zabíš? Co mě tu zabíš? Nechte se vy dva. A tam hory. Tak do komu dom. Že tak daleko. Co říkáš, co tady máš? Bacha, Zeky, už tě pro nás jede zombík. No a někdy přijde na návštěvu. Vezme se do toho ohně? Ty? Je, ten neblbej, mohle se do toho ohně. Zombík Igoro. Kukuč. Kukuč. Ej, tady nebyl, já bych šel ještě možná dál. Proč? My tady jsme tak blízko, že se někdo přijde na návštěvu. Teď jsi z boku. No, proč by ne? To se dá. Pojďte dál. Našel jsem mohu, je. Kde jsi? A kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Neuděláme slovíčky. Jo. Jaký, kde jsi? To možná, že budeme ve vodě. Au. Tu jsem. A tam jsi. Tam mám bilet. Tam. Otevř mi, hej. Přadal kobylstom. Ne, ne. Já jsem. Au. Promiň. Hele. Můj dom. Hybrid dům? OK. Ne. Vat, co tak světí? Au. Je kopu. Oh, dívejte. Dobrá. Oh. Je na kopnutí a už jsem to našla. Na dva. Na. Uhlí. Uhlí doplně. Takže ty tam bereš moje uhlí, já nebereš opomeň. Teď tam dál. Já ti chcem daru. A jdu... Teď si najít diamanty. Tak se s ním budu. No, no. Bude vedle tady. Tady už to takhle. Hezké schody udělané. Mohli bys vás zabít ve podzemí. No. To najdem toho víc. Hele! Hej, pomoc! Ano? Ano. Dvě tam ještě zachrali, ty že? A i ty! Tak to je to. Počkejte, kde jste? Nejsme tu vůbec. Kdo je? Mě se teďka trošku vagnul server. Goro se chce pod... Já tu nejsem. Tu není BBB zóna, sakra. Kde je Zekiro? Tu ne. To není BBB zóna. Zdrhaj. Kripo. Počkej, že jsem tě nebouchal, protože jsme... Myslím, že mě doběhne. Aha, prasa. Oh. Aha, svěpka. Ouca. Au. Zekir. Já znak nestíhá, Goro. Může mi se dost nějaké servery, jste někde a potom 120 bloků najednou dál? Asi stovka.
No, zase. Aha, zombík. A já vás prostě nevidím. Tyhle mě zabíjají. Zombík. Aha, Goro se chce partnit. A ah, díky. Já se budu prostě... Já nevidím, kde je. Tam predo mnou. Aha. Tady kopu dole uhlí. Hej, já mám zase 4 srdíčka. Auaj! Aha, skelet vám. Jsou dva. Oh. Ale já nejsem skeletou. Bacha, za tebou, Cyriko, za tebou. Potvr to. Promiň. Kde nikdo nepomůže, já zdechnu. Jsi tu Zekir? Je tu Zekir, tady je Zekir. Kamiň. Já zase, ještě jedím. Se sdělím. Radšej. Jak je budu chránit? Ty ne. Tak já neokem. Vy se ochráním, radšej se. Možná mi ty věci dostane, oj. Pozor, pozor, pozor. Hej, ty tu požil tu hujnu. Hej, pustí mě ven. Bacha, kde jsem zombík? Co tady je? Goro, tady zombík! Říkám, že jsem tady zombík. Je si to oblečení, když tak. Zekir zase umřej za chvilku. Já jenom železo. Já tady mám zase kou. Pozor, pozor, zombík! Já umřu! Bacha. Tak jde ho zabí. Ne, my si uvězeme pod meče. To je tak něco. Ty mě táš. Ty se nějaký zakyřil vezo pod meč. Ty pojďte, za, pojďte tady za mnou. A tam že... Ne, tady ještě něco pořád. A kde jste? Já se řím. Já táš? Tak. Co za problém? Jsem tu. Kukuč. Já tady jste, tak. Jsme pět tam je něco, tam je něco, tam je něco, wow. Promiň. Tam je něco. Tady, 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 jolu. Tady. Potom tady. A pak tady je. Kouli. Ale byka budem kopat dál. Hej, tohle to je už voda. Co mi ho nechce kopat. To vážně. Vykopej to, bude se hodit. Až zase budeme mít 10 stacků blokovkou. Já jsem vás přišel stěžení, já jsem mal 3 stacky při sebe. Jistě. No a dozadu, když půjdeš pořád do ty jeskyně. Já vím. Ty vole. Nezabrdíme se třeba tady. Tak jo. Ne. Mé místo. Ne. Tak kde se chcete zabydat? Tady. Ďaleko. Tady. Ďaleko. No, tady. Někam půjdem. Tak tady. Čekajte na mě. Kde jste? Zdrhám. Už jdeme pryč. A už bude den, konečně. Kde se najím? Kde je zas ten Zekir? Za tebou je Creeper. Za tebou. Vybuchne. O to... Fakt díky, ty jsi na sebe. Tady. A my jsme jenom. Kde se ten Zekir? Na co se chceš sportovat? Dobře, já nevím, kde seš. Oh. Ale skeleton palí. Kde je? Já taky nevím, kde je. Ah. Typ Zek. Ne, ne, dáme typ koho. Jo, mega. Počkej, my tady máme Creepera. Je. Aha. Awais! Kdo zapalil? Nevím, nevím. Tak zrovna nevím. Já zbývám všetko, co mi přijde pod meč. Aha, Goro. Ne. Goro mají vodě být HP. Creeper. Jepka. Řeky zas tu není. Ne, kde? Asi není. Ale se jako tak, jako tu jsou asi hodně. Ale jsem ho našla. Tady je. To byl dobrý.
To nebyl s mečem. No a. Jedno. Aha, kravy. Kde? Tady. Au. To byla ta krava. Nebyla. Já tam po tu stavici. Krava, moje krava, moje. Moje. Jdeš pryč. A běž na to. Děkujem za boost. Děkujem. Když pomoci ještě? Ne. Už nie. Nie, už nie. Hop. Ej, díky. Za jídlo. Nechci pomoci střel. Spadla. Spadla. No, nechci spadnout. Je tu něco? Ale není. Tma. Zakryje nějak daleko. A kde aha, je Goro? Skýňa. A kde je Goro? Goro, ten se ztratil. Aha, tam je Goro. Za váma. Či tak jako rozdělení jsme nějak. Co tu je? Uhlí. Máte někdo nějakou... Ej, tady je skýně, pojďte. Aha, že ozo. Kdo má ještě louč? Já mám. Kolik? 50. To tak si udělám. A já mám 41. Tak jo. Tak jdu tady dolů. No tady není nic. Do faka. Pomoc. Pomoc, já jsem mrtvý. Jsem tam. Je tady je železo, tady je železo. Jsem zomrel. Nima. Je tam bylo asi 5 zombíků a 2 creepy. Koľko tam je zombíkov? Je teraz nejak začínajúce textúry. Ja som pod váma. Pozor. Tam bolo aspoň 5 zombíkov a 2 creepy. Jo. Ja ti ukážem kde. Počkej tak. No tu. Nech sa tu zastaviava. A to, tam boli dole. 3, 2, 1. Už tu nič není. Už ti neostalo nič. Iba to... Aha, roto. Aha, ďalší. Oh, wise. Sorry. Dobré. To je nieco, poďme dolu. Železo tam je. Zav si zombík. Ty svinia. Poď sem. Díky za železo. Aha, ďalší zombík. A tam ide ďalší. Tu bude asi spawner. Kaž? A wise. Come on, help me. Dúvam tam. Ja umřu. Ďakujem. A ja zomrem. Jen 2 HP, zase. Aha, že ozo. Aha. Moje železo. Ahoj. Ďuva. Zelená vec. Nic to není už. Alergia. Bacha, nie, nedovej ku mne. Železo. Ja som tam ale nechtel ani skočiť, ja som tam spadol. Oni ma tam tak... Ja máte železa. Ja mám 16. A ty, Goro? Ja ti nic. Počkej. Sa zničil, páč. Okej. Ja ti kýta na mne, nebo nejak hodí železa. Hned sa na fuku zastaviť a nedáme tady pec, aby sme si potom mohli jať lepší kompáče. Môžem. Tak... Poďte, daj mám kompáča. Ej, pretože sú dva krasy. Tady sú dva. Tak tu robte na mojom pec. Dáme tam ja, železo. Ja udělám pec. Ja udělám. Tak každý uděláme tři, aby měl každý sne. Ne, uděláme jednu společnou. Tady je jo. Pec. Tady je no, pec. No, musíš ho domknout. Daj omeno. Já to domknu. Modify. Mhm. Já už to bude. Mega, jak jsme už dal. Já mega zekir. Tady máš, už povolenou. A teďka ještě... Kde se opíše? Tak tady máš. No to tu zničte. Já už ničím. Ale já nemám krumpáč. To je jedno.
Goro, ty musíš odomkni ju. Kdyby mi ještě jeden. Jak se ho píše? Smodify. Jak? Takhle. No, dík. Ah. Hej! Hej, počkej! Mami! Dělám si krumpáč. A musím to kliknout, no. Taky už to máš? Čo? Už máš tu PC jednu. No a já už to mám. Ha, já mám tři. Ty taky už, cinka. Au. Tady není už nic. Tak to už tak dejte víc nějaký to jídlo, co mám. Hele, ty už jenom bereš. To. Já. To železo? Jo. Moje. Nej. Ej. Tu máš. To máš druhý. Či tebe? Díky. A už nechci, nebo ještě chci, ok, až potom. Jdete si někam vybavení. Asi udělám dva krumpáče. Tak já mám dva krumpáče. Dobrý nápad. Tu dajte vypekat toto meso. Já vám hodím. Díky. Jdem těžit. Tak jo. Já tak vyštěžím, to tady zatím ještě už dodělám. Pak se rozdělí mají to jídlo. Jo. Hej, kdyby čo o to, že nezostane. Má tady do uhlí. Já tady uhlí. Díky. Ne, nemám ho, sakra. Já potřebuji uhlí. Aby jídlo jsme měli. A tady je nějak hodně uhlí, tak tam taky dáme, tak já vem tady půlku z toho, tady dám do toho. Tady dám píš tohleto maso. Ještě jedno. A pak si vemte nějaké jídla, si vemte, co máte tady všechno. Počkej. Rozdělíme si, protože tady máme, já mám dvě, tady máte, já mám dvě, ok, díky. Jak to nejde rozdělit. Máte někdo kořez pravý? Já si udělám ty dva krumpáče. Je taky tvrdý. Tam není, ještě potřebuji. Tak no. Tak. Mi chybí ještě jedno železo. Máte někdo kožu? Jednu. Co? Ať. Tak ty. Spadlo mi na zem. Ještě jednu potřebujem. A to končí. Pojďme jdeme. Počkejte, jak někdo vente ty věci, ne? Já jsem už děleko. Tak já to je jedno. Já to vyberu, no to není jedno. Okay. Je to tam celou dost. Jdeme, jdeme najít nějakou jeskyni, ještě potřebujeme. Však tu je. A to má je creeper. Dva já. Tak pojď. A jí spider. What? Zase nechcem zomrieť. A ještě rodinice! Mi se seklo. A je pozor, pomoc! Jsem za tebou. Já mám jet. Bacha, creeper. Já mám jet, já mi nikdo mého dělá jet. Já nechci umřít. To tě mě zabije. Já chci žít. To tě mě zabije. Vy se máte, vy nemáte jet, já mám jet. A to tě mě zabije. Ti to nechápou, HP. Ty je byla. Kde je, ju zabijem. Pohodě všechno. Je, pojďte dál. Pustě tady jsou. Pojďte tady za mnou. Počkej. Nejsou docela kouše. Ten server. Není. Co to z toho dneš, no?
Tady ještě potom cesta nahoru. A tady je lava, pozor. Vidím. Hop. Já to tady malinko prosvítím. Bacha, Enderman, nahoře. Vepředu. Já vidím zabít, mám Iron Mage. Tak mám Iron. Jo, nemáš brnko. No. Pomoc! Dobré. Enderperla. Enderman. A Enderperl, jsem jediná, co má Enderperl. Hej. Jo, fakt? Vy kde jdete, tam je. Co? Jelezo. A tady taky nahoru něco bere. Já tady vytěžím ten iron. Je tady nějak hodně toho. Tady, tady něco i nahoru, ne, tady je nic, ok, to nevadí. Ahoj, tam je nic. Tady ještě něco. Si tam určitě, já jdem pryč. A já tež. A mám zlato. Fak? Já to si dole. Ale to je pozitivní, že už tady je zlato. A tady je konec. Není. Kopem. Okej. Okay. Promiň, promiň. Ale Iron Match. Mám taky Iron. Já mám taky Iron Match. Takže jako... Jak dlouho natačíme? Třeba 20 minut. Hele! Hej. Je fakt. To byl taky, ne? Já vím, kde ho udělal. Ne. Necháme ho tam. Okej. Okay. Říká, protože je, bo víte, co bude. Jinak nestíháš. Kde je? To bude někde úplně v prčici. Aha. Budeš prostě svítit. Nechaj má ně. V pohodě? To pohápe. Ty už pohápím. To se spomínu, že nebavím. Jdem preč. Ačkej. Ačkej. Běhaj. Ej, čekaj chvilku. Jana, čekejte. Já nevím. Au. To je železo. Ha, moje. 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 Ty vole! Co tě zabil? Jsi mě připravil. Koro tě zabil. Já jsem tě nezabil, to byl Goro. Ty jsi zlej Goro. Ty jsi zabil. Nedá ti nahoru teleportaci třeba? Ale je to. Hej, proč mě jde hitnuť? Kde jsi? A to jsi. Au. Bečky, kde jdeme? Zikra. A Goro jde se mnou, ne? Tu máš. Na co? Kde je? To je ale nad náma. Nahoře jak tykla ta voda. Tamhle. Ne. Hej, pojďte tady nahoru. Tady pojďte. Pojďte tady nahoru. Já už jsem daleko. Au, pozor, kostev teda. Já hořím. Hej, help me. Jdu tam. Help me. Nejste. Daleko. Není já umřu. Já umřu! Já to help si. Me! Pomoc! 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 Já mám půl srdíčka! Tak kdy pamatuješ? Uvítací výbor? Mně ne. Já pojď za mnou, tam je, pojď za mnou. Není na děti už. Já tady je na nahoru, tam můžeme něco najít, pojď za mnou. Tady. Karo, vidím. A tady jsou kostlivci. Bo, možná ne. Už asi ne. A zombie zjeda, pojďme, já mám malo srdíček, já nemůžu zabít.
Ok, já tam ani jdu. Wow, broj! Jo, sorry. O, malej, malej. Bro, všetky zabije. Gora. No, nemusíš. Že je TPA. Ano, nechá Zeky. Nie. Prosím, Zekyr. Goro tu není. Ne, já bývám tu. Já mám tu dom už. A hovorím, že já to mám dom. Dobro s tebou. Zekyr. Veď jsem to už přijal. No, ale mě to neportoval. Díky. Tak já to tady malinko rozšířím. Můj dom. Já nevidím. Kde je? Tady koupíš těrk. Kde je? Sorry, ogni, Goro. Já vidím jenom Zekyra. Alice! Já ho nevidím, kde je, počkej. Vidíš? Kde je? Kde je? Tady je! Jo. Zekyr, pozor. Čo, chce by si to... Tak zase. No ty pece jako. Au. No tak teď spálí. Povolíš tu pec? Jo. Yeah. Moje okay. Železo. Ok. What the fuck? Ok, a já zase budu bydlet. Net. Hadek. Goro? No. Chce supportnout? Tak já ho supportuju, ale že víš co, on je tak zákonný, že já jsem po půl hodině. Hojte, takové okýnko tady máme. Počkej, to tu zastavím. Garu, udí si taky svoji takovou místnost malou. Koně. Já mám takovou hle. Takhle. Tak. Tak postavím třeba tady. Já ho zase nevidím. Já taky zase nevidím, já, on je neviditelný. Garu má cheaty. Cheaty. On to nemůže, že mi to máte pomalý. To nemáme pomalý. My tě jenom nevidíme. No pravda. Máš cheaty. Máš nějaké jídlo? A já mám taky, díky. Chceš? Tu máš. A díky, pojď. Ale chci tebe něco. Aha, už to vidím. Hej, tu bude jíbe také okénka mezi nami. Já mám taky pro tebe ta jídlo, tu máš. Ne, toto není nič. Jo, to má těžký ten z jaký je tady brlena. Prosím. Máš. Jo, ne, ty mám, jako ty mám nejte poslat Gorovi. Tomu to také tady říká dám, ty mu to dáš. Já mám dva restony, kde jsem je nabral. Cheater. Au. Čo au? Proč nehitujete? Když jsem tě nehitl. Já tě nemůžu hitnout, jsem tak... Vidí, jak crafti. Jedno železo. Já jich mám 30. Já mnoha více. Máš, nemáte někdo prosím uhlí? Já mám sták, ale... To jo, budeš až prosím, ale díky. Já mám ještě stáka 6. Já tady ještě někdo železa? Jedno. A ty, Gory? Já mám dvě, ale teďka au, taky nevadně. Vidět tu nejsem ani. Tak to mě tady furt hituje. Já vím. Já nemůžu. Já jim vás chce hit. Paraj. Já tě nemůžu hitnout, to je nahoře. No počkej. Hej, tady ty s mečem budeš, hej, budeš s mečem? Ty svině. Ale vidíš, já to tady nebyl. No taky ne, to jsi ty. Tady budeme bydlet, ne? Počkej. Budeme tu bydlet? Potvrď to. No však vidíš, já ti chci potvrdovat to tvoje. Rozkopávaj to. A budeme tu bydlet, jo? Tak jo. Kde je? No, už ho partíš. Yes, konečně. Já nevidím.
Já taky ne, to je jedno. Dobré. Já jsem se viděl tak krásně. Já napadám, udělám si jako tady takové dveře, tak počkej, já tady vezmu. Kde máte někdo ještě dřeva? Já mám 36, já jsem říkal, těžíme. A díky. Já všetko. To má za to. Ale já ti nevidím. To je dobré. Ani Goro tě nevidí. Musíš do mě furt šít? Oh, Goro má jedno HP. Tak vidíme to tam, takže já mám tady jedny, tady mám takhle jedny dveře a tady budou dveře. Tady budou tahle dveře, potom tady a tady zase budou, pozor, počkej, dáme také místo na dveře, tak počkej, tady budou dveře. Ačky. Tady jsou dveře a vy to máte takhle, takhle, tak a je to. No můžeme se aspoň naštívovat nějak. Konečně tě vidím. No dobrý, tak počkej, kde jsou. To je můj. Mazej pryč. Tak. Ahoj. Mám mi tam, to má být, mám nějaké okýnko. Vy máte už druhy, a já si urobím. Takže ty nemáš na, ty říkaj, že jsi mi dal všechno. A jsi zlej. Ej, počkej, blbý tam s těma druhýma dveřma. 7 železa, třeba, mám 3. Já si to tak budu přijím. Na to nedošáhnu. Nech toho, Zakir. Co? Nech toho. Nechcem vidět. Nechcem tě vidět. Nech toho. Ale, takhle to bude. Hele, nech pryč. Dobrý. Zde tady budeme bydlet, ok, tak jestli nám tady nějaké... Pět? No, mám pro vás nějaký dáreček, mám pro vás. Já nechci. Jaký jsme tady vejšce? 24. Počkej. Dáreček, pozor, můžu tady dát dáreček. Jdu tu louč, až potom někde jinde a dáreček. Tu máš louč, tak, dobrý, tak ahoj. Dobré, já už mám full armor. Dal jsem ti dáreček. Že musím nám dát dáreček. Ah, díky. A tady mám taky dáreček pro sebe. A na večer, kde se ho dám? Kde se ho dám? A nech se ho dám. Tak to... Strom. Tady. Máme natočit opět za 30 minut, neukončíme to už? No nevím. Železo. Hej, nekopej tady u mě, jo. Co, neukončíme to už? Nevím. No můžem. Tak, kdo to ukončí? Goro. A já ne. Teďka Zekir musí, já jsem teďka přivítala. A teďka Zekir makej. Makej ty. Tak, já už mám všechno. Já to ukončím. Takže... U dalšího videjka, ne. Takhle, je hezky vidět naše... Tak lidi, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte o hodnotě, rádi se vaše hodnocení přečteme, bylo to takový trošičku zmatený, že? Když jste se tady do sebe furt neřezali. No, tak jo, tak. Tak jo, a my se s vámi pro dnešek loučíme, ještě jednou děkujeme za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Ahoj.